Davide, vítej v Bombách na ledu, díky, že jsi dorazil. Nebudeme mít problém nebo ty, že jsme nešli přes tiskový oddělení Olympu a zavolali přímo tobě? No tak já to nějak vysvětlím tomu Martinovi, ale on bude rád, když budeme chvíli mluvit třeba i o Olympu, tak on bude nakonec rád. A ty máš taky voňavku nebo ne? Já myslím, že všichni v Olympu mají svoji voňavku od Martina. Ne, já nemám voňavku, já používám normálně jiný voňavky a Dejdy ho teda nepoužívám. Jo. To. Ale voňavka suchá řípa, to zní chytlavě, to by se mohlo prodávalo dobře. Mám to zkusit. No tak, ne, já, úplně tohle mě nikdy nenapadlo v tomhle podnikat. Ne? Ne. Myslím, že Davida Pastrňáka taky ne a došlo na to. Ani jsem k ní nečichal ještě. Ne? No, ale mohl bych vlastně říct Pastovi, aby mi nějakou dal, že jo? Myslíš, že je pravděpodobnější, že dostaneš od Pasty, než od Dejdyho? Je to pravděpodobnější, jo? Určitě. Nám jsem přinesl, nám dal 4. Máme si toho vážit, jo? Nerozdává jen tak, jo? Ne, nerozdává vůbec. Se musí kupovat všechno. Navzdory svýmu jménu nerozdává. No, Davide, o tobě se ví, že máš hokej rád. Jsi teda velký Spartan. Uh-huh. Takže sleduješ hokej pravidelně, nebo jenom když teďka Spartička hraje playoff? Ne, snažím se pravidelně a já se snažím i chodit, jo? Jenže prostě s tou prací je to složitější, takže když mám volno, tak jdu tady se podívat na stadion. A včera jsem teda jako fandil a docela mě překvapili, že tak jako vyhráli docela 3-0, to bylo taky fajn. A hrozně bych si přál, aby prostě konečně ten titul byl. Jelikož to je strašná doba už, no, od posledního titulu. A ještě bych si přál, aby Slavia se vrátila do extraligy. Protože bychom měli... Protože bychom měli pražské derby v hokeji, což bylo krásný, bohužel už je to taky strašných let. My jsme samozřejmě pozvali Romana, Romane Slávista. Dali jsme Jáchyma mezi vás, aby ti to nevadilo, že ty Slávisti... Není to ideální. A Roman je prodejný, on byl hrál na Spartě, takže on se nechá zaplatit. Ale já nejsem urputnej. Když si přeju, aby se Slávě vrátila, tak nejsem fakt urputnej fanoušek. A tak to byly 2 zápasy, ne, Romane? Tak to je pohoda. No, dostal jsem šanci jen na 2 zápasy, jo. Těžký. Těžký to bylo. A já jsem byl tenkrát vyměněný vlastně z Vítkovic, jo. Tak člověk, když je pod smlouvou, ale já to vůbec nelituju, protože mě se na Spartě líbilo a samozřejmě bylo to přesně před 10 lety, kdy Sparta slavila 110 let, dneska slaví 120 let. A nám to před 10 lety nevyšlo, skončili jsme 3. Tak já jsem říkal před začátkem playoff, že favorizuju Spartu na vítězství a taky jim to přeju, protože dlouho na to čekají. To je krásné. No Davide, svoji voňavku nemáš, ale máš jinou specialitu. My tady máme exkluzivní fotku z kabiny, protože víme, že samozřejmě správně omotaná hokejka je základ. Tak popiš nám svůj styl. Hele, to je nějaký strašně pravěk, ale. Jo? No tak to vidím, tu jistonku, to je třeba 20 let minimálně stará hokejka. A ta fotka bude tak 15. To skoro vypadá jak reprezentační dres, ale. Ne, to je olympijský dres. Ale my jsme hráli takový 2 zápasy proti Rusákům a to je můj největší zážitek z hokeje. Ono se to jmenovalo jako pod praporem Dobra. V té době ještě to bylo takový jako normální. Já si přesně nepamatuju ten rok, ale fakt je to dávno. Dejdy by to věděl. A my jsme hráli tady na Spartě, na Starý v Holešovicích proti ním. A já jsem nahrával Sagvanovi Tofimu na gol, takže mám asistenci proti Rusákům, což je úplně jako bomba. Kuba si tady tu hokejku určitě pamatuje. Já ti to chtěl říct, můžeme to tam hodit zpátky. To je jistonka, že jo? Jistný synergy. No je. 150 flexů, to ti mám zlomil ruce, když někdo nahrál. Přesně, to byly ty nasazovačky ještě, to se nasazovat. No jasně, spodíčná... když tam je vidět ten čepel, že to se dávalo dovnitř, no to je fakt pravěk. A to jsi ještě měl taky, nebo ty už ne? To je mě vždycky nosil táta hokejky od spouhráčů a tady tu jistonku zrovna tu jsem měl. Si pamatuju, Synergy, tu jsem se vždycky bral domů do postele a nechal, vždycky jsem s ní spal a říkám, tohle to bude dát tolik gólů. Moc jsem jich teda nedával, takže to asi nepomohlo.